Když to tak jako zhrnu hodně ve stručnosti, uděláme diagnostiku zraku, taky spirometrii, kterou už máme v provozu a zjistíme, jak je na tom kapacita vašich plic. Měření i body, to je hodně zajímavá věc, pokud máte národní sport, to je večer takzvaně bílá erotika, že navštěvujete na žirku, to projevy, které máme na měření i body.
gorila, ne? To je fakt.